Dobrý den, ahoj, vítám všechny posluchače a diváky u nejnovějšího Fortuna podcastu do třetice k mistrovství Evropy do 21 let. I dnes je tady se mnou můj kolega, expert Fortuny Roman Kovařík, ahoj. Ahoj, čau. No a přímo z dějiště evropského šampionátu se k nám připojil také brankář naší 21. Martin Jedlička. Dobrý den, Martine. Dobrý den, zdravím všechny posluchače. Tak já se rovnou na začátek zeptám, další zápas se hraje v úterý večer, tak máte dneska trošku volnějc, dal vám trenér volnější den, nebo už zase vás péruje na Španěle? Ne, dneska to bylo volnější. Ty, co jsme hráli, tak jsme si šli zaběhat tady kousek do takového parku, kde nikdo nebyl. A ty, co nehráli, tak šli na trénink a tam trošku potrénovali. Tak, a teď máme vlastně volno, myslím do 6, takže je to taky volnější, no. Co máte v plánu ještě teda teďka, když je do 6 víc volno? Odpočinek, regeneraci nebo nějaký tenis nebo něco, kartičky? No a půjdu asi to, já půjdu zavolat domů a půjdu pak si zdřímnout na chvíli. Dvacka po obědě, to je správný. No, přesně tak. Martě, když se vrne na ten včerejší zápas ještě, tak s tím denním odstupem nějak jste si to už stihli rozebrat s trenérem, třeba říct si, jestli z toho vyplnulo něco, na co se zaměřit do budoucna, třeba na Španěle, co zlepšit? Jo, tak nějaký vlastně hodnocení jsme měli ráno, vlastně po snídani, a to hlavní jako hodnocení budeme mít teďka video kolem 6-7 hodiny, takže tam se dozvíme co a jak. Ale určitě jsme, jako dá se říct, trošku zklamaný a je tam dost věcí, které musíme zlepšit. Já se ptám, co řekl trenér Vopuli v kabině, protože tam ten výkon se určitě zlepšil, bojovali jste potom až jako do konce, tak musel zvednout hlas trošku? Ne, jako nezvýšil, a spíš nám poradil, jak máme hrát, ať se trošku sklidníme, ať spíš hrajeme fotbal, než to na fotbal nakopávat, ať to dáme na zem. Udělal tam nějaký změny, který on vyhodnotil jako, že budou nejlepší, což si myslím, že trefil, a pak jsme hráli to, co jsme chtěli hrát, trošku jsme se uklidnili a myslím si, že už to bylo dobrý. Já bych se chtěl, Martine, zeptat, dva zápasy, po každý jiný rozestavení, hodně se to řeší z pohledu obránců, že si musí zvykat, vlastně není to úplně jednoduchý. Jak je to z pohledu golmana, když hrajete za čtyřmi obránci nebo za třemi a halfbacky? Je v tom taky takový rozdíl, nebo vám je to relativně jedno? Já si myslím, nebo pro mě jako je to furt stejný. Není tam nějaký velký rozdíl, si myslím. Akorát, že do té rozehrávky tam máte vlastně tři stopery, tak tam je, že tam má menší prostor, a když třeba mi to dají, tak ten útočník už je hned u mě, že ona vlastně přivede ke mně ten středák, ten střední stoper, takže to je spíš jenom taková komplikace, ale jinak je to v pohodě a dá se na to zvyknout rychle. Já se ptám vás, teďka samozřejmě čeká zápas se Španělskem, který chcem určitě trošku probrat teďka, jak to bude všechno. Tak zeptám se, určitě motivace je jasná, jako postup, ten tam nic jiného není. Kdo třeba v kabině nejvíc motivuje, kdo je takový největší hecíř, je to trenér nebo někdo z hráčů? Tak určitě tam vlastně tak trenér samozřejmě. Pak Matěj Chaluš, kapitán, který vlastně je hodně emotivní, takže ten, Sáďa za to umí taky pěkně vzít, Láďa Krejčí v kabině taky řekne nějaký slovo, takže jsou tam, jich tam víc a myslím si, že je to jenom dobře, no. Já bych se chtěl zeptat, k té motivaci používáte třeba nějakou hudbu, co letí v kabině, co vás jako pořádně nabudí, jestli je to nějaký rap, metal nebo Vondráčková? Ne, Vondráčková to není. Já jsem DJ, takže já to pouštím. A je tam jako rap, no. Slovenský rapy hodně jedem, pak tam pinknu nějakýho Kabáta, no. Takže tak. A jinak jako dobrý, no. Myslím, kluci si to pochvalujou, takže super. Ale jako určitě Činasky, Vondráčková, Tomáš Klus, tak ty tam nehrajou, no. Dobře, děkujeme, to jsme rádi. Chystáte něco v případě postupu? Nějakou pořádnou vypalovačku? Vypalovačku? No jestli postupím, jak to vypalovačka večer.
Ne, dělám si srandu, ale jo, tak budeme šťastný a nějakou vypalovačku tam pustím. No. No, takže tak. Směrem k tomu Španělsku, máte to vlastně ve svých rukách, to jste určitě chtěli. Pokud vyhrajete, je to jasný, za určitých okolností může stačit i remíza, ale na to se nedá spolíhat vůbec, budete hrát určitě na vítězství. Jak vy vnímáte ten druhý zápas? Jsou pro vás Italové jasný favorit, když jste měli možnost se vlastně poměřit jak se Slovinskem, tak s Itálií? Italové zase včera neudrželi disciplínu, zase dvě červený, nebudou kompletní. Myslíte si, že je to jasný, nebo i ty Slovinci, že by je mohli obody obrat? Já vůbec právě nevím, co si o tom zápase teďka mám myslet, protože mají dost vykartovaných hráčů a Slovenci jsou doma a myslím si, že taky umějí hrát fotbal, takže Italové to nebudou mít jednoduchý a jsem zvědavý na ten výsledek, který tam jako dopadne, ale jsem rád, že to máme ve vlastních rukou a že nemusíme se ohlížet na ostatní zápasy, no, takže to je jako zase super. Chtěli jste si už udělat nějaký rozbor Španělů, nějaký video přehrávání těch jejich zápasů, třeba i trošku do minulosti, abyste už je nakoukali a navnímali vlastně, jak vůbec budou působit? Tak vlastně už nám poslali do skupiny nějakou analýzu. Vlastně každého hráče, rozbor každého hráče, jak hrajou, jak stojí v defenzivě, v ofenzivě a tak, standardky. Takže to už jsme si s klukama už si to projíždíme, koukáme na to. A video bude podle mě zítra ráno a ještě večer si myslím, že bude video a tam to doťukneme. No. Já bych se chtěl zeptat ještě samozřejmě na tréninky, na ty brankářský. Jak se budete vlastně chystat právě na Španěli, nebo jak se chystáte běžně vlastně, tým přece jenom třeba zkouší nějaký ofenzivní standardky, další věci, na co se zaměříte vy. A ještě bych se chtěl zeptat, všichni tři golmani jste vlastně ze zahraničí, co jste na šampionátu, je to tou onou českou brankářskou školou, nebo se to tak sešlo? Tak na první otázku, tu jsem jenom zapomněl, tu první otázku. Na tréninky, jestli nějaký specifický tréninky, jako brankáři, co máte před zápasem oproti týmu, jak se něco liší, třeba co neděláte s nimi, co s váma Láďa Majer tam vymýšlí. Tak už jako za ten jeden trénink toho moc nenatrénujete, si myslím, nebo to vědí všichni, tak se nějak jako rozkytáme, udržujeme se už, aby jsme si udělali dobrou náladu na zápas. A mezi tím jako kluci zkoušejí nějakou taktiku, my se k ním pak už jenom přidáme a dohrajeme to s nima, tu taktiku, aby jsme věděli i my golmani, co chceme hrát. A na tu druhou otázku, jo, tak jako já jsem taky ze zahraničí, ale jako ze Slovenska. A kluci mají výborný angažmá, což je paráda a ukazuje to, že v Česku se to dělá s těma golmanama dobře, protože každý rok nějaký golman vyletí, což je paráda. Já se ptám, Martin, možná už jste říkal, že máte trošku nakoukaný některý ty hráče, dostali jste do skupiny, tak třeba chtěl jste se už podívat, kdo by mohl být taková největší hrozba z toho španělského týmu teďka při tom zápase. No já si myslím právě, že tam jsou všichni, jako no, že jako připravit se třeba konkrétně jenom na jednoho hráče je strašně těžký, protože oni všichni mají kvalitu velkou, bude to úkot. Takže tak, no, jako myslím si, že to bude strašně těžký a připravit se konkrétně na jednoho hráče si myslím, že je úplně zbytečný, protože tam všichni mají kvalitu. Zase tam není takovej golem, jako je ten Skamáča, ten Ital, ten vypadal teda hodně nepříjemně a to jen z televize, natož, aby člověk proti němu chodil do soubojů a podobně, takže respekt. Docela nepříjemně. Máte, Martine, přištěný, kdo případně kope penalty ve španělském týmu, případně jak ho vychytat, kdyby náhodou na tom zápase došlo?
Tak video mi se střílí do zítra. Vlastně penalty i zakončení těch některých hráčů, tak se na to kouknu zítra. No. Dneska fakt jako je to takový spíš vypnout hlavu a trošku se uvolnit a zítra zase se začneme připravovat na Španělsko, aby jsme to zvládli a udělali dobrý jméno českému fotbalu. Cítíte z týmu spíš, že je natěšený, nebo že je tam lehká nervozita? Jo, cítím s tím velký odhodlání. Myslím si, že to je fakt jako skvělá výzva ukázat všem, že ten fotbal hrát umíme a už jsme si prošli nějakou cestu dlouhou a to je taky vyvrcholení té celé cesty. A bylo by to strašně smutné, kdyby jsme se rozloučili a nikdo si to nepřeje. Takže věřím, že to ono, že postoupíme, i když to bude fakt hodně těžký, ale fakt dost tomu věřím, že bychom mohli postoupit. Já se možná, jestli Romane, máš ještě něco k euru, nějakou otázku? Možná bych se jenom zeptal ještě standardně na stravu, jestli s tímhle je všechno v pohodě, jestli i zdravotně hráči, jestli jsou všichni v pohodě vlastně po tom zápase se Slovinskem. Jo, všichni jsme zdraví, což je super. A i Libor Holík už je dobrý, už ta noha tolik nebolí, což je taky paráda. A strava je perfektní, my tady vlastně máme svýho kuchaře, který Ráďa Lidický, který vaří výborně, takže o nás je super postaráno a každý jídlo si užívám, popravdě. Já jsem tě možná ještě mimo Eura právě se zeptat, protože vy, Martine, působíte na Slovensku v Dunajské Středě, tak jak vlastně to vaše působení, dokdy máte vůbec smlouvu? Mně končí smlouva od léta za rok, takže mám od léta na rok, tak no. Takže mi končí v létě 2022. Takže ještě jedna sezóna. No, asi jo. nějaký plány na to prodloužit, nebo spíš byste se chtěl podívat zase někam jinam? Jo, tak plány. Tak určitě každýho láká jít zase o stupínek vejš, což láká i mě, ale zase na druhou stranu v Dunajské Středě si to hodně pochvaluju, líbí se mi tam, všechno je super, peníze chodí. To je nejdůležitější. A máte nějaký vysněný angažmá, jako nějakou ligu, nějaký směr, kam byste případně rád zamířil, nějaký klub, kterýmu fandíte, sledujete, kam byste se rád podíval, a nebo třeba prostě Fortuna Liga, je možný, že Slavie bude časem hledat golmana? Určitě jako já nemám nějakou úplně vytipovanou ligu, že bych ji chtěl hrát, že bych si řekl, že bych chtěl za 5 let hrát v Anglii, to takhle nemám. Určitě bych se chtěl posunout někam vejš, někam do zahraničí, do pořádného zahraničí, protože jako nechci nic říkat na Slovensku, já si to vážně pochvaluju, je to tam všechno super, ale beru to furt jak Česko, že jo. A uvidíme, no, kam ty moje kroky povedou. Musím si v létě k tomu sednout a řešit svoji budoucnost, protože, jak jsem říkal, smlouva mi taky za chvíli končí a uvidíme, co bude. No. Že ještě na tu Slávy, že to nevím, tam je Ondra Kolář, mají tam teďka vlastně toho Wagnera, Kováře a Stejskala, takže tam jsou 4 kvalitní golmani a uvidíme, no, co bude. Já jsem se chtěl zeptat ještě trošku na odlehčení na závěr. My jsme všichni příznivci Wolvesů, takže vidím ten knírek a říkám si, je to designový prvek dlouhodobý, nebo má to nějakou spojitost s Eurem a s kabinou? Ne, to je jenom lenost. takže vám vlastně tahle situace, kdy se nesmí ke kadeřníkovi a k barbrům, vyhovuje. No, já to nějak tohle neřeším, mě to je nějak, no. Ani moje vlastně jako partnerka to neřeší, takže jsem za to rád a i si to třeba můžu nechat dlouhý a nikdo mi do toho nekecá, takže to je to ráda. Tak to je ideální situace. To je super, no.
Super, tak jo, já myslím, že jsme vyčerpali penzum otázek, který jsme měli stran fotbalu. Romane, nevím, jestli tě ještě napadá něco, zvládli jsme to hrozně rychle. Já bych se ještě jenom zeptal, v pořádce řeší ty testy, jestli jedete furt přes nos, nebo jestli už má někdo i nějaký plivátka, případně komu to nejvíc leze na nervy, ty testy. Já si myslím, že bychom se na to všichni zvykli, z začátku to bylo jako těžký, ale už těch testů jsme absolvovali dost. Za moji kariéru si myslím, že už mám vystaráno tak na 20 let. A berou to z nosu, musíte se pořádně vysmrkat a pak to nebolí, takže je to super. Dobrý tip na závěr ještě. Super, tak jo, Martine, já strašně moc poděkuju, že se k nám připojil a myslím si, že budeme nejen my s Romanem, ale všichni fanoušky strašně držet palce, aby to ze Španělskem dopadlo, máte to ve svých rukách, tak věříme, že postoupíte dál na Euro. My moc krát děkujeme a budeme se snažit postoupit, protože by to byla fakt pecka. Tak já moc děkuju za dnešní podcast, za účast v něm, děkuju mýmu kolegovi Romanovi Kovaříkovi, ahoj. Čau, mějte se. A díky taky do Slovinska Martinovi Jedličkovi. Já taky moc krát děkuju, mějte se krásně, nashledanou. Díky a z Prahy zdraví. Martin Dobrovodský, uslyšíme zase příště. Díky, čau.